Pokud jste v minulých měsících prošli takzvaně Velkým parkem v Klatovech, nemohli jste si nevšimnout změn, kterých tento prostor doznal. Velkým lákadlem pro návštěvníky bude určitě i znovu otevření půjčovny lodiček. Počátkem letních měsíců byla dokončena první etapa revitalizace merkandinových sadů, ať už to byly zdravotní řezy dřevin, tak také výsadba nových kusů dřevin. Bylo poraženo 207 stromů, z toho 185 ze zdravotních důvodů. Bylo ovšem nových 85 stromů vysázeno. Bylo vysázeno dalších 2600 keřů. Merkandinové sady, tedy z hlediska zeleně, jsou nyní bezpečné, prosvětlené a věřím, že i hezké. Tato akce stála 10,5 milionů korun a podařilo se nám získat dotaci dosahující téměř 8 milionů korun. Znamená to tedy, že město na celou tuto velkou a rozsáhlou obnovu zeleně, která se nekonala po posledních několik desítek let, vynaložilo efektivně 2,5 milionu korun. Kromě zeleně byl odbahněn i rybník v merkandinových sadech. Bylo vyvezeno přes 4000 metrů kubických bahna. Rybník je nyní napuštěn. Celkový výdaj, který jsme investovali, dosahuje 8 milionů korun. Samozřejmě i zde jsme měli dotaci na úrovni 70% této částky. No a jakousi pomyslnou třešničkou na dortu je to, že jsou v merkandinových sadech v rybníce nové lodičky a návštěvníci merkandinových sadů, ať už Klatované či turisté, kteří budou přicházet a přijíždět, se mohou projet po rybníce a mohou zajet i na ostrůvek. Jen bych snad v této chvíli poprosil, aby v průběhu následujících týdnů na ostrůvek nejezdili, neb tam sídlí kachny a vyvádějí svoje mláďata. Asi tak zhruba po 50 letech se dneska v 10 hodin otevřela půjčovna lodiček na velkém rybníku v parku. S naší kamerou jsme si nenechali ujít projížďku úplně prvních návštěvníků. Určitě to bude dobrý. Byli jsme opatrní, aby jsme nesplašili kachny. Za námi pluje další člun, tento jenom zkontroloval. Pracovní dobu máme ve všední den od 2 hodin odpoledne do 8 hodin večer a víkendy jsou od 10 dopoledne do 8 večer. Máme tady dvě lodičky po 4 lidech. Máme tady šlapadlo jedno, které je taky pro 4 lidi. Jsme vybavení plavacími vestama, či malí děti, kteří neumí plavat, není problém je těma vestama vybavit. Budeme doufat, že zkušební provoz, který jsme počátkem července rozběhli, nám vydrží po celé prázdniny, a protože se jedná o provoz zkušební, tak možnost zapůjčit si loďku během prázdninových týdnů bude pro návštěvníky parku zdarma.